toho šáhal, ale jsem nedošáhnul. Kdybych vás mohl, bych se tady podívat. Já jsem to hodně. Tak věc, hele, podívej se na něj. Oh, vidíš jen dál? Dobrý, Vicky, už. A já tak díky, ale tady mám. No, ale já už. Tady je. No,
Tady je Lupy. Ale potom je to. Jo, tak to Ale podívej. Vidíš jen dál. Ty jsi s tím plácnul. No řekni je plácni si. Jen dál. Jsi s tím plácnul, řekni mi to. Co teď odejde? Já. No, rychle. Řekni. Čau. Plácni. Odejde. No už jde. Musíš se mě s tím plácnul. Máme
Ale když on se vzal na ruku, dvakrát a nebál se. No. Neboj se. Neboj. Podívej, možná přijáme s holkama. Díky. Tak už je konec. Lidi rozcházejí. Teď budeme hledat.